Zkus tom chodit. Slyší v tom, ne? No, když je klid, tak jo. Když plouchá voda, tak jo. Jáka, pojďte ven. Vypadá nějak, ale... Ne? Strašně ne? Dobrý? Vindíku, co ty na to, dobrý? Půjdeš sama? Půjdeš sama? Tak já Chceš zkusit sama? Tam s tím chlapečkem se tam budete spolu koulet, jo? Půjdeš? Pojď. Pojď. Je ti zima? To není packy úplně.